36 hodin bez záběru. Jedno stěhování za náma. Hafo zase nachozených kroků, metrů, kilometrů s kolečkem, s výbavou. Konečně jsme se dočkali. Museli jsme hledat, ale našli jsme. Sice na ty větší už je tady asi pozdě, ale to nám nevadí. Pro nás je důležitý hlavně to všechno okolo. Tady to už je vždycky jenom třešnička. Krásný šupíček. Jdem to vrátit. Já si ještě odnesu, vole, bundu do auta, do p***e. O 20 minut, ty vole, služím bivak a začne to, jak na schvál, ty vole, fakt jak na schvál. A ty jsem odpadil a hned to začne. No, jako nedá si nic dělat, no, ale s*** to šel mokrý, ty vole. Do p***i s meteorodenem p***daným, ty vole. Tak.